definovat vlastně módu a životní styl a image, to je to téma, o co jde a co to všechno zahrnuje. A snažte se trošku se mnou jako taky komunikovat, protože opravdu taková, není to jakoby kázání, nebo není to něco jakoby, víte co, jako super přepravený, že slovo od slova, prostě takový jako způsobem, aby jsme opravdu to své myšlení nastavili správně a biblicky v této oblasti, to je můj hlavní cíl. Že móda z francouzského, pochází z francouzského slova mode, které vzniklo z latinského modus, to je míra, vzhled, způsob, pravidlo, nebo předpis. A to je aktuálně s trvalostí dnu až roku upřednostňovaný způsob, jak se některé věci dělají nebo používají. To je definice z Wikipedie. Tento způsob použití nebo řešení není trvalý, ale v čase se mění. Změna módy, jak znamená změnu způsobu užití nebo řešení. S módou je tak spojen určitý duch doby, dobová obliba. Vidíte, to je zajímavý, že i v tom prvním, co vygooglujete Wikipedie většinou, tady na ty takové ty zásadní slova nebo fráze. A všimněte si z toho slova určitý duch doby. Když se k tomu vrátíme, jenom si to pamatujte, že je to sekulární svět. Takhle nazývá. A neustále se objevují nové módní vlny. To, co je nové, se nazývá módní. To, co je překonané, se nazývá staromódní. Někdy se móda po určitém čase znovu vrací. V takovém případě se takový způsob neoznačuje jako módní, ale klasický. Nejčastěji je pojem móda spojen s oblékáním, které popisuje dané období upřednostňování vzhled oděvu, úpravu hlasu a úpravu zevnějšku obecně. Jak nám vypadáte? Móda je sociálně psychologický fenomén, jenž ovlivňuje různé lidské aktivity a myšlení. Zase všimněte toho slova myšlení. Abych teda k tomu podotknul, že ty aktivity podle mě vycházejí ale z toho myšlení. Takže myšlení je podle mě rozhodující. Takže i oni to vidí jakoby sekulární svět. Asi nejvýrazněji se móda prosazuje v oblékání. Ale zasahuje taky do, ještě furt cituju, hudby, umění, politiky, filozofie, dokonce i do matematiky, informatiky, třeba výběrem programových technik, do ekonomiky, chováním na základě třeba emocí. A to je už moje poznámka, může být třeba i móda experimentovat s psychedelickýma drogama, což je fenomén spíš poslední doby, a nebo to může být třeba i mix sportovce. Řekněte nějaký další, aby jsme věděli vlastně o čem mluvíme, aby jsme nějak definovali, co všechno to může být, jakoby. Tady ta image a móda, jakoby obecně řečeno. V čem se to odráží, jaký oblasti to zahrnuje teda. Pokudně, že ti to zahrnuje. Co? To je jako náročný na peníze, móda. Jo, jasně, no. A spíš to definovat, jako co to třeba může být, jakoby, jak se to projevuje, víš. Já myslím, že image a móda úplně spolu moc nesouvisí. Nebo souvisí, ale ne tak moc. Když má někdo nějakou image, tak je to spíš životní styl. Prostě nevím, jsem punker, tak prostě poslouchám hudbu, nějak se vyjadřuju protestem prostě proti všemu, blablabla. A móda je... móda spíš souvisí s ekonomikou a s penězma, že prostě co je zrovna módní, je nějaká nová vlna, to si kupuju spíš. Střední vrstva nebo lidi, co jako je, to se mi líbí, je to teď ve obchodech, tak si to koupím. Že no, móda spíš je jakoby aktuální oblečení a image je spíš jakoby člověk sám o sobě, si myslím. Jo, že to je víc zaměření prostě na tu individuální. Na tu osobnost. Když to móda je spíš jako opravdu jako prostě zahrnout do toho hlavního proudu, prostě toho trendu, jakoby toho ducha té doby. Jakoby. A hlavně si myslím, že ta móda jakoby úplně to splošťuje, že všechny jakoby, všichni jsou najednou stejní. Že prostě jo. Tisíc holek si koupí stejnou bundu v jednom obchodě a zaniká ta jejich individualita, že prostě všichni jsou pak stejní. Jo, oni zahrnou samozřejmě to, že vědí, že lidi potřebují cítit tu individualitu, aby tam byla jako armáda, že jo. Takže, ale ve skutečnosti jakoby to určujou jakoby ten trend, akorát, že to mění, že jakoby dávají psychologicky, to mají vymakaný, že oni jakoby dávají možnost tím lidem vypadat, nestratit tu úplnou ten pocit té individuality. Jakoby. Ale spíš mi řeknete ty příklady, protože třeba s tou image teda víc, když ta móda, ona podle mě se odráží třeba i ty punkeři,
mají určitou jakoby módu v tom omezeném svým sociálním jakoby subkultuře, rozumíte? Ty omezený subkultuře svý, tak mají určitou módu tam. Takže, ale mě spíš, mají třeba ty obecné věci, jako třeba punkeři, tak vyjmenujte mi nějaký, aby jsme se orientovali a třeba s tím se setkali. Slovník, lingvistika. V určitých obdobích se používají jiné slovné spojení nebo jiné slova. Jasně, takže i v mý jako přemýšlení, i v tom, jakože, jak se používá třeba jazyk. Mm-hmm. Přesně, třeba, asi nejvíc to je vidět na mladé generaci, že jo? Protože, nebo je stará generace, zase má svůj slovník, takže on to vlastně pět všude. V různé době byly různý filozofický proudy, že mora existencialistický filozofie byla prostě druhý zpátky, že prostě to bylo něco, co se potom k nám dostávalo z Francie a tak, že to není jenom jako mora v oblíkání hudba, ale že to je nějaký způsob myšlení. Právě, no, No, přesně, tak vyjmenuji další právě. Tak, jak jsi to říkal teda, takže to byla třeba ta oblast, který to zasahuje. Já si ten celismus třeba. Ta filozofie třeba. Třeba. Jasně. Že je módní prostě jakoby mluvil o tomhle přemýšlet takhle. Jo, asi tak zhruba. Nějaký další? Co třeba někdo starší, třeba za jeho mládí, jakoby módní vlnou, nebo čím byl jakoby ovlivněnej nejvíc? Nějakou módní vlnou, nebo nějakým tlakem, že jako prezentovat se jakoby na venek, což je ta image. Jak by... Tak dneska je móda mať rôzne chytré telefóny, iPady a neviem čo. Keď som bol malý, tak bola sem móda Tamagotchi, hej, kde som bol si nájsť nikdy malý. To sú všetko lebo ľudia, ktoré každý chce mať, tak to majú druhé ľudia. Přesně. My jsme měli C-čka třeba, ne? Tak jako... Když jsme mohli 10 let, tak jsme hráli prostě o C-čka, to bylo jako těžký gamble. Jako závislo se jako blázen prostě, ale... Jako, a to, jakoby, to byla fakt módní vlna podle mě, nebo to byl prostě jako takový trend, který by se tady do toho dal zahrnout. A se taky ptám proto, protože vlastně zjistíme, že to je strašně ohromná oblast. A když půjdeme jakoby k jádru té věci, tak to vždycky jakoby jde o to smýšlení těch lidí. Čiže jak najednou se jakoby dojedá k nějaký změně smýšlení a prostě se to jenom nějakým způsobem něčem odráží. Jakoby, jo. A nebo jsou tam i další věci, ale k tomu se asi dostaneme. Tak dobrý, tak to je tak, bychom se tomu orientovali. V přeneseném významu slova pak to slovo někdy může být používáno jako synonymum pro slovo zvyk, obliba, zvyklost, obyčej a tak dále. A to vlastně ve všech oblastech lidského konání. Ta image, tam jde spíš o to, jak jako vypadat navenek pro svý okolí, jak se prezentuje pro své okolí. A to je zajímavá poznámka, protože já si myslím, že to spolu hodně souvisí, protože ta móda vlastně, jakoby ten cíl toho je, jak se prezentuje navenek. Podle mě hlavní. Takže jakoby já jsem prostě pankáč a takhle se prezentuju na venek a to je moje image a ten, jakoby ta móda, což je vlastně jakoby ten způsob můj, to pravidlo, jakoby, co je to jádro toho slova, tak vlastně určuje mě jakoby a spolu to souvisí. Souhlasíte? Že se to nedá úplně jakoby oddělit, ta móda a image. Jako je to způsobem trošku jakoby jiný, jak jsi to říkala, to souhlasím, ale vlastně se to prolíná v tom smyslu, že se to prezentuje na venek. Spíš v tom, že módní, jak jsi četl na začátku ty, jo. Že módní je něco novýho. Přesně. No. Tak samozřejmě, že s tím to oblíkání nebo jo, ten zeměšek má něco společného, ale jo. Dneska už, nevím, pankáčský hadry módní třeba nejsou, nebo nejsou, já nevím. No. Což je jakoby, přesně v tom rozdíl, že když někdo slyší móda, tak ta první asociace je ten hlavní trend. Přesně tak. Dobře. A tedy bych mohl přemýšlet takhle, ono vlastně ta móda, nebo ta image, si vytváří ten svůj image, je, ať je to cokoliv, tak je vlastně vytváření skupinového nátlaku, nebo tlaku toho vrstevníku. A jde o formu morální i ekonomického útlaku, vlastně. A to je dobrý taky o tom přemýšlet. To vás chci jakoby tím zamyšlení jak na začátku, že vlastně to je vytváření skupinou nátlaku, a tlak vrstevníků, že i v té pankářské malé subkultuře je
to vlastně tlak vrstevníků, aby se prezentovali tak, jak prezentujou. Jo? Protože když nebudou, tak jakoby nebudou součástí té skupiny. A potom samozřejmě většina lidí chce být součástí větší skupiny, nebo jakoby se prezentovat na pohled, tak aby byla akceptovatelná pro největší množství lidí. Proto jakoby ten trend a proto na tom vydělávají jako nejvíc ty návrháře, ty, kteří určují ten trend, ať už to na té technické stránce, a nebo na té vložně jakoby v oblečení, tak vlastně na tady to hrajou, protože se snaží zasáhnout co největší množství lidí a tím na tom nic nejvíc vydělat. A vlastně vytváří ten tlak a ten tlak na ty prostředníky různý, a nebo morální a ekonomický. Že morální se doplňují a životní styl je hodně široký pojem teda, takže to je jakoby životní styl, to je prostě vlastně s tím souvisí, ne? Proto to je v tom názvu, ale to je tak široký pojem, že vlastně to zahrnuje tady to všechno. Že proč se tím zabývat z duchovního nebo křesťanského, vlastně z křesťanského hlediska? Důvod je tenhle, protože ten hřích, náš hřích, který má počátek už u Adama a Evy, infikoval každou oblast našeho života. A smýšlení lidí je překroucený hříchem a odráží se hodně zřetelně právě v těch všech oblastech. Stává se dokonce bitevním polem a o tu lidskou mysl. Satan dá se říct, že dělá vlastně všechno pro to, aby držel lidi od poznání Pána Ježíše Krista. To je jeden z jeho velkých cílů. A on dobře ví, že když že nestačí ty lidi jenom jakoby držet co nejdál od něj, ale je potřeba ten život bez Krista taky něčím nahradit. Nabídnout nějakou jinou alternativu. Něco, co bude apelovat na tu hříšnou lidskou přirozenost. A když se mu to podaří přesvědčit lidi, že to nejdůležitější je soustředit se na sebe sama, tak má vyhráno, protože lidi nebudou mít v životě místo pro Krista. A k tomu právě Moura Image může perfektně posloužit. Proto je to opravdu bitevní pole. Protože on tady se mu otvírá ohromná možnost, jak lidi dál jakoby způsobit na ně a klamat, že dál od Krista. Já vám tu se pokusím dokázat, o čem mluvím, že to asi nebylo úplně jakoby jasný tady z toho. O tom, že lidská mysl, nebo to lidské smýšlení, je bitevním polem, v Bibli toho najdeme strašně moc, tak kvůli stručnosti je zůstane jenom pár příkladů. Takže čtu s Efeským, kapitola 2, jo, od prvního verše. Můžete se otevřít Bibli, chcete, ale cituju to z českého studijního překladu. Také vás vzkřísil, když jste byli mrtví, pro svá provinění a pro své hříchy, v nich jste kdysi žili podle věku tohoto světa, podle vládce mocnosti vzduchu ducha, který nyní působí v synech neposlušnosti. Mezi nimi jsme kdysi i my všichni žili v žádostech svého těla. Dělali jsme to, co se líbilo tělu a mysli. A tak jsme byli svou přirozeností děti hněvu, tak jako ostatní. Jako z Římanům citace, kapitola 1, verše 28. Právě tak, jako neuznali za dobré poznávat Boha, vydali Bůh jejich neosvědčené mysli, aby dělali, co se nesluší. A Římanům 8, verš 5 a 6. Ti, kdo jsou živí podle těla, mají na mysli věci těla, ale ti, kdo jsou živí podle ducha, myslí na věci ducha. Myšlení těla znamená smrt. Myšlení ducha, život a pokoj. Myšlení těla je totiž nepřátelství vůči Bohu, nebo se nepodřizuje Božímu zákonu, a ani nemůže. Ti, kteří jsou v těle, se Bohu líbit nemohou. Tak vidíte, ten boj, který se odehrává, je o myšlení lidí. A to se odráží přesně tady ty oblasti mode a image. Že vlastně i ten sekulární svět vlastně ví, že tady jde o boj a o mysl. Když přesvědčím ty lidi nějakým způsobem přemýšlet, tak pak s ním můžu těžit, můžu s ním manipulovat, může je nutit jakoby tím tlakem přemýšlet jinak. Co zatím je, to je otázka. To je důležitý s těch Římanům, to taky vidět v kontextu. A jedno řešení, které Pavel nabízí, je tohle, a který je strašně důležitý právě pro nás v tady těch oblastech. A už je to zahrnuje tady tu oblast. Římanům 12 říká, verše 2, a nepřipodobňujte se tomuto věku. Nýbrž proměňujte se obnovou své mysli, abyste mohli zkoumat, co je Boží vůle, co je dobré, přijatelné a dokonalé.
to určitě platí i pro módu a image, životní styl, co je dobré, přijatelné a dokonalé. Nás zajímá, co je přijatelné a dokonalé i v této oblasti. Proto jsme se tady sešli. Jsem přesvědčený, že smýšlení je klíčovou věcí tohoto semináře. Náš cíl tam musí být v těchto oblastech smýšlet podle ducha, tak aby se to líbilo Bohu, bez kompromisů. Jde o to být nekompromisní v tom úsilí měnit svoje smýšlení v tady těch oblastech. Rozumíme si? Že když budeme mít správně nastavenou svůj mysl, tak s tím potom vyplyne všechno to řešení všech těch otázek v oblasti módy a image a životního stylu. To je logický. Není to nějakým seznamu, co je v těchto těch oblastech a věcech pro křesťana přijatelný a co už není. Že třeba sukně pod zádě přijatelná, tady už ne, jo, to je prostě, jako to nefunguje. Mně půjde o to, že abyste vy sami měli smýšlení v souladu s Božím duchem, a ne podle těla, podle věku tohoto světa a podle vládce mocností, kterým je Satan, tak jak jsme četli s Jiřím. Vidíte, že tady je opravdu velký duchovní boj. A je tak mimochodem okrajově, že ono to je docela dobrý i po těch věcech přemýšlet z toho, jak vlastně se snažíme získat lidi, jakoby, když to nazýváme evangelizaci, jo. Tak i to může být jakoby dobré jakoby první bod třeba o tady těch věcech mluvit. Proč ty lidi přemýšlejí takhle? Proč podléhají tomu tlaku okolí? Proč si kupují ty věci? Jako jo? Proč jim na tom záleží? To může být docela jakoby dobrý v slova smyslu provokativní otázka pro mnohý lidi. Protože vlastně jakoby my otročíme tady těm věcem, my otročíme tomu trendu té módy, my otročíme jakoby i vlastně ekonomicky se necháváme zotročovat, protože aby jsme se prostě zalíbili jakoby svým okolím, jsme si udrželi nějakou image, aby jsme byli jakoby in, tak my podléháme tady tu tlaku a otázka proč, jako, proč to máme nepotřebí, proč tomu nemáme svobodu. No já si myslím, že právě křesťan to má ohromnou svobodu, že to je jako křesťanská pozice je úžasná tady v tom, že tady od toho tady manipulace, která má duchovní podtext, má ohromnou jakoby svobodu a je z toho od něho vysvobozený. Takže říká Bible něco na tady to téma. Takže znovu zpátky do Bibli a dočím tady na to téma. První nápoháři byli Adam a Eva. Došlo vám to? Já vám přečtu Genesis 3 od verše 7 z Genesis 3 z kapitoly. Přečtu, cituju. Oběma se otevřeli oči a poznali, že jsou nazí. Sešili tedy fíkové listí a udělali si bererní roušky. Pak uslyšeli hlas Hospodina Boha, procházejícího se po zahradě v denním větru a ukryli se člověk i jeho žena před tváří Hospodina Boha uprostřed stromové zahrady. Hospodin Bůh zavolal na člověka a zeptal se ho, kde jsi? On odpověděl, slyšel jsem tvůj hlas v zahradě a bál jsem se, protože jsem nahý, proto jsem se schoval. I řekl, kdo ti pověděl, že jsi nahý? Nejedl jsi ze stromu, z něhož jsem ti zakázal jíst. Člověk odpověděl, žena, kterou si dal, aby byla se mnou, ta mi dala z toho stromu a já jsem jedl. Na to Hospodin Bůh ženě řekl, co jsi to učinila? Žena řekla, had mě podvedl a já jsem jedla. Tady vidíme jako základ podstaty, jakoby vůbec proč se oblíkáme, proč vlastně, jaký je problém a jaký duchovní boj za tím může být. Potom ještě čteme verši 21. Hospodin Bůh udělal Adamovi a jeho ženě kožené sukněce a oblékl je. Tak to začíná. Ale určitě vám při tom čtení jste viděli, jakoby, co byl ten hlavní problém. Předtím to bylo úplně jinak. Oni byli naprosto svobodní v tom, právě ničím jakoby, tady v tom smyslu jakoby neotročili, nebo byli prostě před Bohem měli naprosto jakoby, volný přístup Bohu všechno. A najednou se začíná schovávat. A jedna věc toho je, že se začíná oblíkat. A víte proč? Protože se báli. Protože měli špatný svědomí před Bohem. Protože věděli, že zhřešili proti Bohu. A tady máme to jádro problému. Adam a Eva, ty první lidi, oni se snaží pokrýt ten svůj pocit viny, to vědomí, že zřešili Bohu, to vědomí, že
že vlastně neudělali to, co si přeje Bůh, že neudělali to, co se jemu líbí, tak jak jsme četli předtím, tak se snaží nějaký zakryt a skryt si před Bohem. A součást toho je, že se jako oblíkali, ne, že se schovávají a ještě se jako něčím překrývají. A tu se o tom přemýšlel z duchovního hlediska, protože to je, mě ukazuje dost dobře jakoby tu pravitu toho člověka, jako, jaký je to slovo, tu skorumpovanost toho člověka. A to jeho řešení, on nehledá v tom, že jde před Boha a prosí o odpuštění a činí pokání, ale to, že hledá cesty, jak z toho ven a jak to zakrýt. Jeden způsob, že se před ním schovává, další způsob je, že se překrývá něčím, a aby prostě zakryl tu svoji hanbu. A třetí způsob je, že tu svoji zodpovědnost se snaží svalit na někoho jiného. A potom taky vidíme, že v tom verši 21, když Bůh dává to oblečení, že je to Bůh, kdo zakrývá tu lidskou hanbu. A vlastně tím ten hřích, když jim dává to oblečení, který bylo z kůže, mimochodem, to vyžadovalo nějakou oběť zvířecí. Tak tím dokonalým řešením, jak všichni tady víme jako křesťané, je smrt Pána Ježíše na to pokrýt a vyřešit ten problém těch lidský hanby, která vychází z toho hříchu a z té rebelie proti Bohu. A Pán Ježíš odstranil strach a hanbu, kterou člověk prožívá kvůli hříchu, když za nás na našem místě umřel na kříži. A tím otevřel zpátky cestu k Bohu, kterýho za normální okolností se musíme bát mýtně. A schovávat se před ním a zakrývat. V té Genesis 3 člověk se obléká a pak ho vlastně obléká sám Bůh. Zakrytí té hanby. A tomu hříchu je potřeba zástupná oběť. Pokrytí toho hříchu. Nejdřív to bylo zvíře, ale to bylo jen před obrazem. Že nakonec vidíme Božího syna jako oběť, který bere na sebe hanbu lidí, včetně toho, že visí na kříži nahý. A v tom je vidět ten kontrast, to Genesis 3. A platí tu nejvyšší cenu, smrt, která je odplatou za hřích. Aby to nebylo nadlouho, tak se posuneme dál, ale to je ten jasný základ a možná by bylo dobrý potom o tom diskutovat. Taky se všimněte, jak při tom obrácení, který jste si myslím prožili všichni, tak jak najednou ten strach a to schovávání se nahrazuje ta radost a otevřenost. Vidíte? Ale o co mi jde s tou image a fashion, nebo jak se to říká, módou, tak tady je o to, že my vlastně to používáme, tady ty věci, k tomu, aby jsme taky jakoby odvedli pozornost od těch hlavních věcí, aby jsme nějakým způsobem zakrývali, akorát, že strašně chytře a hrozně jakoby geniálníma způsobama, že jsme v tom tak schopní, jakoby to tak uvádí dokonalost, že používáme vlastně všechny možné metody, včetně tým mode a image, aby jsme neřešili to jádro toho problému. Tak jako Adam a Eva, aby jsme odváděli tu pozornost někam jinam. A nebo ji prostě nějak zakryli, anebo se prostě za to schovali nějak a nemuseli o tom ani přemýšlet. Třeba se na místo toho soustředili sami na sebe. A nebo na to, aby jsme zapadli do toho okolí a tak dále, a tak dále. Že člověk vypracoval celý složitý a kombinovaný systém, jak se vlastně ukrývat před Bohem. A já si myslím, že se to týká i té módy a té image. Takže jako jak se schovat před Bohem, který stvořil vesmír a který vlastně všude přítomný a všechno vidí. Takže na místo pokání člověk pěstuje stále větší schopnost, co nejvíc, vychytralé nějakým způsobem zakrývat tu ostudu a jeho spouru proti Bohu. To je duchovní pozadí. A došel tak daleko, že nachází hrdost v samotném aktu zakrývání ty ostudy. Rozumíte mi? V samotném tom aktu úniku a ukrývání se před Bohem
vlastně on z toho dělá jakoby nějakou hrdost. Namísto toho, aby činil pokání, aby to odložil a činil pokání. Takže ten základ pro nás je definitivně to, co pro nás udělal Ježíš Kristus, jako pro křesťany, aby jsme si nastavili to myšlení správně. Všechno ostatní budeme pak vnímat v té správné perspektivě. Ty ostatní věci v životě budou mít v našich očích jinou hodnotu úplně. A mám tam takovou ilustraci, kdy se ti bude topit syn a bude už pod vodou a zbývá mu posledních pár vteřin. Nebo to budeš ty, řekněme, když se budeš topit a budeš vidět, tam ležíš prostě na dně a nemůžeš už jako vyplavat na povrch a už je to jenom otázka několika vteřin, že je po tobě a někdo pro tebe skočí a vytáhne tě ven. Tak když vylezeš, tak tě nebude zajímat, já jsem si zničil prostě oblečení, já fakt vypadám strašně, ty jo, mě se zničil účes, jako. Jo, holky. Nebo mě se zničil moje nový hodinky, jako jiný, prostě značkový. Když máme mít tu mysl jako nastavenou správně, tak všechno budeme mít v jiné perspektivě. I v tady té oblasti, ty měče, ty můry, jak vypadáme a tak. Takže když víme, jakoby, co Bůh pro nás udělal, ale z jakého důvodu máme tady těch věcech svobodu, tak budeme mít úplně jiné pohled, jiné priority. OK? Tak, další věc je ještě, to nechci moc proto, že chci nechat šanci na diskuzi, na čem teda Bohu záleží a na čem ne. Tak já to zkusím hodně rychle projet nějaký dobrý texty z Bible. První je Samuelova, kapitola 16. Takže já to budu citovat, jenom krátce to okomentuju. Hospodin řekl Samuelovi, jak dlouho budeš truchlit nad Saulem? No, připomínám, že jste, už máte nějakou přednášku za sebou, že teď je otázka, jako na čem záleží Bohu a na čem ne, jakoby už to řešíme víc konkrétně, OK? Jak dlouho budeš truchlit nad Saulem? Já jsem ho zavrhl, aby nekraloval nad Izraelem. Naplň svůj roh olejem a jdi. Posílám tě Kýše v Betlémském, protože mezi jeho syny jsem si vyhlédl krále. Samuel řekl, jak mohu jít? Saul o tom uslyší a zabije mě. Hospodin řekl, vezmi sebou jalovici a řekni, přišel jsem obětovat Hospodinu. Pozví Kýše k oběti a já ti oznámím, co máš udělat. Pomažeš mi toho, po kterém ti řeknu. A Samuel dělal to, co Hospodin řekl, a přišel do Betlema, starší města. Muži vytěšení naproti a zeptali se, přicházíš v pokoji? Pojďte v pokoji. Přišel jsem obětovat Hospodinu. Posvěďte se a pojďte se mnou k oběti. Posvěděli Ješa jeho syny a pozvali k oběti. Stalo se, že když přišli, uviděl Eliaba a řekli si, jistě je před Hospodinem jeho pomazaný. Je to začíná právě zajímavý. Hospodin však Samuelovi řekl, nehleď na jeho vzhled, ani na jeho velkou výšku, neboť jsem ho zavrhl, jelikož se nedívám na to, na co se dívá člověk. Vždyť člověk se dívá na to, co má před očima, ale Hospodin se dívá do srdce. Jíšaj zavol Abinadaba a předvedl ho před Samuela. Tak já to zkrátím, ale potom je zajímavý na konci, verši 12, nebo ne na konci, ale která pokračuje. Poslal pro něj a přivedl ho tam. Potom ho posílá za tím nejmladším synem, že on tam nebyl, to znáte ten příběh. Tak ho nechá vyhledat a oni ho přivedli. A tady je zmínka. Byl ryšavý, s krásnýma očima a hezkého vzhledu. Hospodin řekl, vstaň a pomáž ho, nebo to je on. Proč jsem vybral tady ten text? Protože tam je úplně jasný princip, který už je sami víte, že je důležitý to, co je v srdci a ne jak vypadáme na povrch. A to je přesně ten úplně to ten největší jako dočíbící rozdíl, to, jak má přemýšlet křesťan a jak jsou opravdu duchovní realita a to, jak vlastně v jakém klamu žije ten svět a v jakém otroství. Protože my opravdu řešíme to, co vypadáme na povrch a je to jenom taková prostě póza, která se prostě rozsype jakoby s čímkoliv, nebo prostě odejde s tou módou, nebo já nevím, to je úplně takový jako povrchní strašně. A vlastně to dělá to problém na lidské srdce, nebo Bůh se dívá do toho srdce. Ale pro mě přišlo zajímavý tady na tom textu, že potom by člověk říkal, člověk by se normálně jakoby lidsky řekl, že se nemá dívat na povrch, tak si vybere někoho jakoby úplně, že jo, že jakoby opak nějak nebo něco, kdo nevypadá moc dobře a tak. Ale ten David, on by byl ryšavý krásný, s krásnýma očima, hezkýho vzhledu. Holky už je přemýšleli, jako asi mohl vypadat, že jo? Jo, on byl opravdu krásnýho vzhledu, jo? Takže, a přesto to nepopírá, ale
Právě ten trik jakoby, je v tom, že Bůh že si může vybrat někoho, kdo je krásného vzhledu, ale to není jakoby, ten důvod. To je prostě ten důvod je, že má to srdce na prvém místě, jakoby, nebo prostě, že rozumíte mi. Což je dobrá aplikace, který se asi dostanu potom nakonec, kdy na to nahoru zapomněl, tak to řeknu radši hnedka, že my můžeme vybrat dobře. Protože jakoby na tom tak svým způsobem, když to zjednoduším, na tom nezáleží. Jako záleží a nezáleží, ale jako, rozumíte mi. Můžeme vybrat, protože třeba jako, pak jsou jiný důvody, že jo, že třeba si můžu, že na tom, jako Bohu na tom nezáleží, ale já třeba si můžu jakoby snažit vybrat až moc dobře, nebo můžu za to utrácet třeba zbytečně moc, to už jsou další otázky. Ale jakoby v podstatě je úplně jedno, jakoby, jak vypadám na povrch. Bůh se dívá do toho srdce. A můžu vypadat docela dost dobře. A i to může být dobře. Rozumíme si. Matouš, 23. kapitola. Slepí vůdcové, cítíte komára, ale velblouda polikáte. To je zajímavé, protože co mě dělají, co jim vytýká Pán Ježíš teďko, že oni cítí komára, ale velblouda polikají. Jak tomu rozumět? To je jako, že oni se právě zabývají těma věcma, které jsou naprosto nepodstatné a úplně ignorují a přehlížejí ty naprosto podstatné do očí bíjící věci. Rozumíte mi? A to je přesně, podle mě to úplně přesně odráží jakoby ten svět a to je, jakoby měl přemýšlet a žít křesťan. Prostě řešíme jako, jaký mám kaničky od bod, jako jestli jsou v módě, nebo že prostě hodinky, aby měl značku, že nikdy jako nikomu jako neukazuju, jo, ale podívej se, ty, kolik je hodin, aby jako by viděl, že mám značkový hodinky, aby se všimnul, že mám značkový hodinky, jako jo. A takovýhle různý věci, já nevím, co to může být, jako když to ne, tak řešíme jakoby úplně taky jakoby nesmyslně, jako z duchovního hlediska, prostě nepodstatné věci. A přitom nám uniká jeden zásadní problém, to je náš hřích, na který jsme vůbec nejsme ochotní se podívat. Vůbec nejsme ochotní to řešit, jako, že máme takový problém. Naopak, my popíráme ten problém. Jo. Utíkáme od té pravdy, reality, který jádro našeho srdce, že máme problém. Který nás vlastně... Který nám působí smrt. Který nás zabíjí doslova. To vůbec neřešíme. Jako. Chápete, jak je to úplně prostě šílený. Já doufám, že budete mít takovou dobrou perspektivu tady na to. A nechte se tím oblbnout, fakt, jako. Rozumíte mi? Fakt tragédie. A Pane Ježíš pokračuje. Vydávám učitele zákona a frizové, pokrytci. Protože čistíte číše a míjí si změšku, ale uvnitř jsou plné chamtivosti a nezdrženlivosti. Slepý farizej napřed vyčistím vnitřek číše a míjí si, aby se stal čistým a jejich zemíšek. Aby se stal čistým i jejich zemíšek. Vydávám učitele zákona a farizové pokrytci, že se podobáte popíleným hrobům, které se zvenčí, zdají pěkné, ale uvnitř jsou plné kostí mrtvých a veškeré nečistoty. Tak i vy se navenek zdáte lidem spravedlivý, nebo dobře vypadající, ale uvnitř jste plně pokrytectví a bezzákonnosti. Lukáš 12. kapitola řekl svým učeníkům, proto vám pravím, nepečujte úzkostlivě o svůj život, co byste jedli, ani o tělo, co byste si oblékli. Všimněte si toho slova úzkostlivě, protože člověk se samozřejmě musí starat o ty věci nevyhnutelně, dokud tady žijí v tom těle. A budeme se nějak oblíkat a budeme muset dělat výběr, jako jestli si koupím tady tu bundu, tady bundu, jo, a jestli chci vypadat jako trubka, anebo jestli chci vypadat nějak aspoň rozumně trošku. Rozumíte? Ale tady jde o to, že Pán Ježíš učí, že my tomu dáváme strašně, jakoby, zase na to dáváme hrozně velký důraz. Úzkostlivě to řešíme. Neboť život je víc než pokrm a tělo víc než oděv. Pozorně si všimněte havranu, že nesejí ani nežnou, nemají komory ani stodoly. A Bůh je živý, oč jste vycenější než ptáci. Kdo z vás dokáže úzkostlivou péčí, nevyjadruje to úplně perfektně na to, co vidíme vlastně okolo sebe, v tom světském světě, ohledně moře a jinýč. S úzkostlivou péčí dokáže přidat dálce svýho věku jediný loket. Nemůže tedy ani to nejmenší, proč se úzkostlivě staráte o to ostatní. A bohužel, jako neopatně to do pokření, že vlastně se
tady ten svět se stará vlastně jenom o to. Pozorně si všimněte lidí, jak rostou, nepracují ani nepředou a předpraví vám, že ani Šalomón celé své slávy nebyl tak oblečen jako jedna z nich. Jestliže tedy Bůh tak obléká trávu, která dnes je na poli a zítra se hodí do pece, čím spíše obleče vás, malověrní, ani vy nehledejte, co byste jedli a co pili. A nezneklidňujte se tím. Toto všechno horlivě hledají národy tohoto světa. Váš otec ví, že to potřebujete. Hledejte však jeho království a to vám bude přidáno. Neboj se malé stádečko, neboť vašemu otci se zalíbilo dát vám království. Prodejte svůj majetek a dejte almužnu, udělejte si městce, které nevetřejí nevyčerpatelný poklad nebesí, kde nepřichází zloděj ani neničí mol. Protože kde je váš poklad, tam bude i vaše srdce. Je otázka pro tebe, kde chceš mít ten poklad, kde chceš mít to srdce. Jestli tady těch pomývých věcech, anebo jestli v nebi a s Kristem. Tak, to jsou ty hlavní věci podle mě a myslím, že už máte docela dobrou, jakoby, dobrý základ. Jestli tady těch věcí, asi jste to jakoby věděli, není to možná nic nového pro vás, ale když si o tom promluvit, zapřemýšlet o tom, utřídit si to. Takže už jenom pár věcí. Člověk může třeba paradoxně se snažit vytvářet kolem sebe image, i v oblíkání, tak by to vypadalo, že mu vlastně na tom nezáleží, že právě on je ten duchovní a že vlastně není jakoby otrokem toho a tak. Takový trik, že jsme měli jako konferenci, jsme s ním přesednutí hnutím, tak jsme se jakoby trošku jakoby posmívali, někdo se posmívá někomu, protože přesně takový ten styl, jakože vypadá, že mu vůbec nezáleží v tom oblečení. Ale takový oblečení, který vypadá, jakože ti na tom vůbec nezáleží, je strašně těžký sehnat. Třeba ty lidi jakoby chtějí vypadat, jako, že jejich priority jsou trošku jiné, že jsou třeba duchovní ty priority. Jo, že dneska ten trend je taky mezi světskými lidmi, jakoby, že oni jakoby, mají rádi jakoby, učit duchovno, jakoby, jo. Nejsou všichni jako takový ty zatrzelí ateisti. Možná si to všímáte. Tak ale třeba i v těch oblastech, jako ty lidi třeba chtějí to jakoby najevo tomu okolí a vytváří takovou image, že vlastně jsou jakoby mimo to a že právě nepodléhají tomu tlaku to okolí. A pak třeba ale jako to strašně strávají strašný čas jako obcházením sekáčů, aby vypadali tak, jak že jim to nezáleží. Jako svým způsobem moda nebo image, jak třeba oblíkají měše, je těžký, jo? To jako něco vyjadřujou. A to svým způsobem duchovní moda. Můžu se jenom zeptat? Ale může to být podobně s tím, jako když někdo zvenku vypadá super, ale vevnitř je prostě prázdnej. Nemůže to být stejně i, že zvenku vypadá hrozně, uvozovka. Jakože mi na tom nezáleží, ale stejně tak i vevnitř může být prázdný. Že vypadá hrozně, neznamená, že bude mít zdravý jádro, že jo? Přesně tak. A že právě třeba i může být nějaký křesťan, který dává na oddiv. Mně nezáleží na tom, že nejsem účestaný a jsem roztrhaný v hadrech, tak si o mě myslete, že prostě jsem silně duchovní a to, ale nemusí no, takový vůbec být. Přesně to říkám, no, jakoby to se snažím naznačit, že opravdu to je boj o to myšlení. Jo, že opravdu musíš nebrat nastavení to myšlení správně, tak tady ty věci, jakoby, to nás vždycky nějakým způsobem dostane. Jo? Což si myslím, že i zároveň není úplně, že se nedá úplně vyloučit, že neznamená, že když někdo, ale ne z toho biblického příkladu, jo, že někdo může i se o to třeba trošku starat, nebo ne nějak úzkostlivě, ale nějak se o to starat, nebo vypadat zvenku dobře. Ale může být prostě duchovně silný a ví, kde jsou jeho priority a prostě vím, že vzhled není to hlavní, ale jasně. Nemusím vypadat jak prostě nevím co, že jo? No, jasně. Jako pokud je ten člověk duchovně stabilní a ví, kde jsou priority a ví, jak to je, tak si myslím, že jakoby na tom zevnějšku, že to nemusí být špatný. A to je stejné, tak můžete tady strádat úplně na cokoliv. To může být fotbal, to může být jako o čemkoliv. Prostě pokud já nevím, to asi budu vědět, že pan Ježíš je to nejdůležitější. Ale teďka se mají o modě, to je prostě nějaký způsob uvažování, který se jako tady vytvořil. A dá se natáhnout jako úplně na cokoliv. Ale jako čekal bych třeba na semináři o etice, by mohlo zaznít něco o tom jako třeba i hospodin jako nás nějakým způsobem povolává jakožto vykoupený lidi, abychom promluvali do poezie, výtvarné umění, módy, esefikčná,
že to je pro sebe nějaký úkol, který zároveň mám, že jakoby právě ta mora je něco, kam nás mamu pomáhala, abychom my nesli trochu to se do toho evangelia. To je skvělý, protože proto chci nechat dlouhou diskuzi, protože jako já vám chci dát jako jenom ten základ, jakoby nastavit to smýšlení správně a přesně z toho to potom tady ty vyplývá, tady ty závěry, rozumíš? Z toho přesně vyplývá ten závěr, že jakoby, jak teda jako já to aplikuju jako mým prostředí. Takže třeba jsem žiju v nějakém prostředí a jak já to tam budu aplikovat. Třeba pro tebe, já nevím, že jsi třeba v umění žiješ, tak je třeba nějaký trend a jak já to můžu jakoby ovlivnit, jak se k tomu postavit s tím správným smýšlením. Jo. Ale já mám třeba jenom hodinu tady, nebo tak musím vám dát nějaký základ jakoby pro všechny. Rozumíte? Takže některé další vodítka ještě jsou. Vy třeba je důležitý v tady těch oblastech být dobrým správcem jako finančně. Že moura a image je hodně o penězích. A může to být třeba i, to umění jako, jo? Když si prostě strašně záleží na tom, abych měl nějaký dobrý obrazy a takové věci. Jako co je tam moje priorita? Potřebuju zrovna takovýhle auto, nebo můžu mít nějaký jiný? Je to kvůli mít image, nebo to bude opravdu užitečný, jakoby. Takže tady je strašně dobrý mít dobře nastavený takový princip správcovství. To by bylo jako na svůj vlastní přednášku, ale měla být dobrý správce těch věcí a je dobrý stát na ty věci podívat i z tady toho pohledu, protože je to i o financích, jak žijeme, to, co utrácí na peníze, v oblasti módy, životního stylu a image. Čas a energie na to byla vynaložená, do jaký míry je nutná údržba a rozumná prezentace sebe sama, jako božího služebníka, že určitě je dobrý vypadat třeba slušně a dobře, že jo. Kdy nás to už okrádá právě o toho hledání božího království. Že jak mi nakládám tady těch oblastech čas a energie. Dobrý přemýšlet. To jsou taky jakoby indikace tady ty věci, taky kde mám tu prioritu nastavenou, jestli mám to smýšlení nastavené správně. Jo? Že když to strašně moc jako řeším tady ty věci, tak asi jakoby možná je to indikace, že třeba dopadá hrozně jakoby úzkostlivě, se o to zajímám, tak jak to vlastně jako říká Ježíš. Že to není jako dobrá cesta. Potom je taky otázka, jestli třeba hlavně v té oblasti moudy, jestli to je, jako, se oblíkám třeba provokativně, jakože že to opravdu neslušný jakoby z toho pohledu jakoby sexuální vyzývavosti a takovýchto věcí. Potom soustředí na sebe, to je, že je Bohu nepřátelský, tak to jakoby zahrnuje všechno. A to právě poznáš podle těch předchozích bodů, že prostě jsou lepší indikace, které ti napovídají, že se soustředí až smůs na sebe sama. Nezapomenout, že Bůh se dívá do toho srdce, ne na povrch. Nechceme být určitě svým okolí překážkou, když žijeme a oblíkáme se fakt divně, nebo prostě nemáme nějak úplně jasno. A musíme dělat prostě z dobrých, zbožných důvodů. A dobrý je připomenout si, jak je to opravdu pro nás privilegium, že my nemusíme tady těm věcem otročit. Že v tom máme vlastně jako duchovní svobodu. Že se nepotřebujeme udržovat za každou cenu nějakou úctu před ostatníma lidma, jenom tím, že jakoby povrchně se snažíme sebe prezentovat. A vlastně mi vniká realita toho, jaký má srdce a jaký mám opravdu nastavení to myšlení. Jenom proto, abych podléhám prostě jenom tomu tlaku, abych se necítil jako nějaký outsider. Že musím neustále kalkulovat, jak to vidí ty druzí lidi, jak mě oni vidějí a jaký mám podnikat kroky k tomu, abych si udržel tu dobrou image před nima. Od toho jsme právě úžasně svobodní. Že to není naše priorita. Takže jak naložit ve svém životě s fashion a image, nebo s módou a image bez kompromisu. Myslím si, že opravdu můžeme se zabývat právě proto je ta diskuze těma konkrétníma věcma a víc jakoby intelektuálně nějakých konkrétních oblastech.
proč ne, proto to je takhle udělaný, aby tady bylo dost prostoru na to, to tady diskutovat. A je to hlavně opravdu to naše smýšlení a postoj našeho srdce, který má být bez kompromisu. Protože z toho všechny tady ty další věci budou vycházet. Jestli tady to nebudeme mít jasně nastavený správně a nebudeme mít, co pro nás Ježíš vlastně znamená, co z toho vyplývá a jak vlastně tady ty věci jsou, jaký duchovní boj se tady v těch oblastech odehrává, tak jako ty detaily potom už z toho podle mě vyplynou. Jo, já vám opravdu tady nebudu dávat nějaký prostě intelektuální, prostě geniální nějaký prostě přednášku, ale třeba i proto, abych vypadal jako, že to mám fakt zmáklý, abych si udržel nějakou svůj image, a když budete mít nastavený to smíšení správně, duchovně, tak sami budete schopni tady ty věci rozlišovat. A o tom jde. Takže bez kompromisu, že bychom chtěli zalíbit ty hříšní stránce tohle světa a přistoupit na tu hru, která je v rozporu s učením a smíšením Pána Ježíše Krista. Musíme žít tak, aby jsme nehráli tu hru, která vlastně, ve které hraje roli to duchovní pozadí a kterou řídí Satan. Ale zároveň bez toho kompromisu, že se budeme oddělovat v téhle oblasti od světa, takovým způsobem a takovou mírou, že budeme vlastně bariérou ve zvěstování té nejlepší zprávy pro tenhle ten svět. Může se to, co znamená to oddělovat se od světa, právě v té oblasti mody? Třeba, že se stanu mnichem, oblíknu si ty věci a vůbec nebudu třeba jinam chodit. I to je životní styl, i to je image, i to je jakoby můj pohled sám na sebe. A to je třeba jeden příklad takový jakoby extrémní. Ale pak můžeme probírat v té diskuzi ty detailní věci. A v našem každodenním životě jako oddělit se v tomhle od světa? Jako nebýt mnichem, ale prostě normálně žít, pracovat prostě, chodit do školy. Mnichu teda jsem, ale těch budoucích moc není. Jasně, tak dobře, když to tak odpovídáte, tak já to teda skončím. A můžeme začít diskuzi.